Matěj, Plzeň nakonec končí sezónu na třetím místě. Pokud se nemýlím, nejmladší extraligový tým dosáhl na medaili. Přesto teď krátce po zápase je to vyjádření asi zklamání. Perou se tady v tobě třeba tady ty pocity? Tak já myslím, že tady tyhle pocity se perou v každém teďka, že prohra vždycky bolí, ať už je to venku na asfaltu, nebo teďka v takovémhle zápase, takže vždycky to bolí, ale když se zatím ohlídneme za tu sezonu, tak bylo to nahoru dolů, nikdo nám nevěřil, všichni nás podceňovali a myslím, že teďka nám nemají co říct, takže my můžeme být spokojení a můžeme se jenom v klidu si to užít, teďka to třetí místo a připravit se na další sezonu. S tím naprosto souhlasím. Dnešní utkání necelou minutu před koncem trefil velkou naději Lukáš Polupán. Jak moc nahoře tehdy Plzeň bylo? Tak věděli jsme, že to bude hodně. No tak důležitý to bylo jasný, že jo, vyrovnat, ale hlavně jsme chtěli, ať do toho oslabení, do prodloužení, ať nevlítneme a neuděláme nějakou blbou chybu. Což se nakonec nestalo, ale měli tam Spartiáni hodně šancí a šli tomu víc naproti a nakonec zkušenější mančaft vyhrál. Když se ohlédneš za celou sérii, byla hodně rozdílná oproti té čtvrtfinálové? Tak rozdílná, nevím, možná pro nás v tom, že přes Olomouc jsme museli, proti Sparti jsme mohli. Myslím, že jsme všem ukázali, že jsme na ní měli, že kdyby jsme byli možná trošku zkušenější, takhle, takže bychom je aj udělali. My při nejmenším, třeba ten sedmý zápas aspoň bychom udělali, ale jak říkám, oni věděli, co s tím a už v těch situacích byli tolikrát, že si s tím poradili. Trošku už si mi to vzal z přípravy, chtěla jsem se právě na to zeptat, na to mládí, kterým Plzeň oplývala, jestli to nebylo až moc toho mládí právě proti takhle zkušené Spartě. Tak ono Peťa Kadlec s Ondrou Kratěnou nás vedli výborně, jako kluci, respekt před něma, jako jak srovnali ty mladý kluky, trošku se jim přizpůsobili, trošku něco takhle. Takže to bylo z obou stran, ať už to bylo to mládí a ta zkušenost, takže myslím, že se to tak vyvážilo, že to bylo dobrý. Mnoho hráčů, nebo velká část hráčů měla určité bolístky, menší, větší. Někteří hráči vám úplně vypadli ze sestavy. Jak těžké bylo se tady s tím popasovat? Nebo vás to naopak semklo víc? Tak já myslím, že takové je hokej a sport celkově, že vždycky, jak je to vyhrocený, tak ty zranění nějaký přijdou a bohužel pro nás přišlo hodně a bohužel nemáme tak široký ten kádr, že bychom dokázali každého nahradit ve stejné kvalitě, takže byla to trošku škoda, ale říkám, takové je hokej. Když se podíváme konkrétně na tvoje výkony, ty byly skvělé. Skvělé, prostě Plzeň si držel celé to playoff, zastihlo tě v dobré formě. Já nevím, tak proti Olomouci určitě, tam to bylo fajn, jsme ani nedostávali moc gólů, nedělali jsme zbytečné chyby a proti té Spartě, tam už jim to začalo padat trošku, jsme věděli všichni, že prostě oni ty chyby trestají a těch chyby jsme dělali strašně, takže proto jsme dostávali tolik gólů, ale myslím si, že jsme to aj trošku vyvážili bojovností a že jsme jim nedali nic zadarmo. Těmi výkony jsem trošku chtěla poté navázat na tweet Petra Čecha, který bezprostředně po zápase tě ve svém tweetu chválil. Potěší tě takhle pochvala od tak světoznámého golmana? Tak ono nic jiného, než potěšit to nemůže, protože když vás pochválí jako je frajer, tak k tomu nic nejde říct, že to těší. A závěrem, Plzeň se mohla opřít o skvělé fanoušky, jak tady, tak na Spartě. Nějaký vzkaz jim? Jenom děkujem za podporu a bylo to parádní. Já už jsem to říkal na ledě, že fanoušci byli naše stejný hráč a nesmírně si toho vážíme. Oni nás tlačili na celou sezonu, i když to třeba nešlo, tak fandili. To třeba na jiných stadionech jsem tady tohle nezažil. Tam většinou, když ten mančaft prohrával nějaký, tak už se nefandilo vůbec. Na Spartě tam bylo hromové ticho, když jsme vedli 1-0, tak tam nefandil nikdo. Takže tady v tomhle tom jsou, myslím, naši fanoušci výjimeční a tomu jim fakt děkujeme. A úplným závěrem, budeš sledovat finále playoff? To nevím, já ten hokej jako takhle nějak extra nesleduju, takže jestli to bude nějaký vyhrocený, tak nějaký ten poslední zápas bych asi zkoukl, ale jinak to hrotit nebudu. Maty, gratulace k celému playoff a třetímu místu. Díky.